Každopádně a dneska jsme zase u dílerova života a dneska tu začneme rovnou s nějakou tou koupičkou. Protože to byla pěkná cena, tak jsem začal natáčet, hrál jsem v screenu a zkusíme to prodat za 600. Byla to naše armádní blůzka a koupil jsem i nějaký zajímavý věci, koupil jsem i záchod. A co si chcete koupit? Můj záchod! Ale na tom dělám svoji denní potřebu. To nemůžu prodat, ale... Vy nevíte, kolik to stojí. Tak to uděláme takto. To musí přijmout. Vidíte, přepovídám lidi budoucnost. A samozřejmě, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček, vy to znáte. A my se dáme do toho. Tak, madam, pojďte. Pojďte, nahrňte se do mého krásného obchodu. Vy mě chcete prodat tu zbraň, ze kterou jste vyloupila banku. Zajímavé. A vy to chcete... Tak co za... $400. A mám to. Lidi, získali jsme další balíček. A vy chcete koupit deníček nějak, prodat samozřejmě. Vy mi chcete prodat svůj deníček a já to vidím tak na ty 300. To musíte přijmout. No vidíte, přijmula se. A reklama, výborně. Výborně, musím dát reklamu pro další pokračování. Jedna reklama nás přece nezabije, jsem chtěl říct, ale stopnul jsem toho milem. A to je jedno, necháme to být. A stavoval se u nás pan policista, to je škoda, že jste ho neviděli, pana policistu. A vy si chcete koupit kostku a nevíte, kolik stojí, výborně, může si tady s vámi dělat pokusy, jako že se pan králík jmenuje a... Vyplatilo se nám, lidi, vyplatilo, že... Vy mi chcete prodat vážně nůž? Je trochu špinavej od takový červený kečupu, já vím, ale... To je jedno. Hele, já to koupím tank za $60. Budete s tím spokojená? Samozřejmě, jak jsem chtěl říct, na začátku se nám to charisma vyplatilo dát do toho ten bodík navíc. A vy nám jdete prodat Nintendo Mario. Výborně. A já bych to viděl tak na těch na $20. Jsme hodně toho cenu zvýšili. Tak 32, jo. Tak 30. Výborně. Máme další balíček. A dáme se do dalšího dne. A tady máme co? Nějaký článek zajímavý, to nás nezajímá, to si přečtu po videu. Já to občas dělám, jakože čtu, i když moje angličtina je úplně aparta, že... A co si chcete koupit? Ten deníček, vy budete asi nějaká místní drbna, která si chce koupit i deníček jiné drbny. Tak výborně, tak za 500. To je krása. Obchod nám čím dál více zkvétá. Vy si chcete koupit taky deníček, výborně. A nechcete si ho koupit, tady z toho mám pomalu papírnictví, jo? Děláme trochu pokusy. Jen nám to skvěta. Vy máte spojené obočí jako ve Star Treku, výborně, to je... Vy mě jak se jmenoval? Napište do komentářů, jak se jmenoval ten hlavní Star Treku, jak spojený to obočí. Vy jste ho příbuzná, že? Samozřejmě... Zkusíme... Já kdybych chtěl takovýhle obchod, tak bych zakázal udělat. Prosím. Kupte si to a... Action. Počkat. Hír? Máme dva zaměstnance. Máme Lucky tohohle, jak se, já nevím, jak se jmenuje.
To nemůžeme mi, tohle taky ne. To je jedno. A jeden z nich dneska dostane padáka. Chce si tipnout, jaký to bude. Asi, já nej... A počkat. My vlastně u tohohle, u tohohle z toho, co tam má, u toho opraváře, můžeme dát něco opravit. Počkat, proč u něj nemůžeme dát něco opravit? Počkat. To se mně nelíbí. Tady by mělo být označení opravit. Co je? Já vůbec nevím, co se děje, ale tam se dají věci zrenovovávat. Buď to může pokazit a vy tady chcete, jo, tak to koupíme za kolik to vidíte. Takže 260, to tu cenu hodně snížíme. Bez problému. Ale vy jdete prodat fotbalový míč, co bychom si... Počkat, jak se řekne vlastně v americkém fotbale? To se neřekne, zakopáme si. Zaházíme si asi. Za 67 dolarů, jo. Tak já to dám za 60, hele. Já vždycky dávám to se nejvíc. To předpokládej, hele. A vy mi chcete prodat svůj náhrdelník, který jste sundal z krku, protože vám bylo trapný sem přijít jen tak, jo. Za 125, tak za 100, do 225, dneska chci ty, 220, dneska bych si je buď to snížit nebo zvýšit, a já nevím, co to se mnou je. A zase reklamička, aby jsme mohli pokračovat dále. To byla celkem krátká reklama pro mě. Co to je za kroužkovaný? Co tady? Nový shop? Go to premium, ne. Ale mě by nemalo co tohle. Napište mi to komentáře, když tak. A někdo z Jamajky nám sem přišel. Pokud teda na té Jamajce nejsme. A vy si chcete koupit tohle. No vy nevíte cenu. Vy nevíte tu cenu, ceničku. A vy jste cenu. Tak se 140, protože já vždycky budu zvyšovat a snižovat. A... O, vy chcete moje Nintendo. Jo, chápu vás. Vy si chcete zahrát porádního Mária. Tak to dáme 60, to jsou taky ty malý obchůdky. 60, ale... 57. 58 dolar víc. Ale vždycky nám ty obchody nějak vyjdou. Ale co si chcete koupit vy? O, moji broši. Broši, jo. A vy budete, počkat, co jste? Já vás vůbec neznám. Kapu. To jsem se taky dozvěděl za 400, jestli budete ochotný za to zaplatit. Jsi za to ochoten zaplatit, takže jste úplně chytrej. Pardon, to jsem nechtěl. Samozřejmě, pojďte dál do mého obchodu. Ne, tak tohle chci! Tohle to chci! Já za to... Ne, já chci tuhle cenu. Jo, já to chci totiž, já tu věc musím mít. To je pop fango figurka, nebo jak si tomu říká, to vůbec musím mít. A naštěstí mám. Vůbec nevím, co si chcete koupit, ale prostě. Teď jsem úplně zmatený. Jsem zmaten. Oh, nice. Vy mi jdete prodat svíčky. Romantika, že ano. OK, tak to je celkem dobrá věc. Ale hele, mě se to nelíbí. Budu platit nájem, takže, promiň, vidíte, platil bych nájem a to by se mi nevyplatilo a to koupit a teď se jenom mrknem tady takhle rychle, jako co to tady máme všechno a aukce, jasně, nic nás toho nezajímá a pojďte dál, dále. A vy mi chcete prodat kachničku. Tak to se musíme nechat na příští díl.
Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček, uvidím se u dalšího videa. Třeba Dealer's Life, já to nemůžu furt vyslovit. A zatím.